Bláho, takovýho sněhu jsem v Praze snad nezažila. Od rána sněží, teďka docela začalo jako dost. Jsem dneska chtěla jít ještě na procházku, když máme volno, ale tohle to úplně se mi nechce upřímně. Objednávka z Butlers konečně dorazila, teda tady to vypadá, ono to je asi studený, ono to je taky jako zamlžený, ale to je pepřenka a slánka. Jut. Oni totiž měli Butlers výprodeje a já jsem na tady to už koukla před nějakou dobou, ale bylo to prostě za takovou cenu, která mi nepřišla úplně adekvátní, proto když to měli v akci, myslím si, že by to mělo mít ne látkový provedení, spíš něco jako takový ten umělomotný obrus, který vypadá roztomile tak jako japonský. A přemýšlím, jestli místo pucle neuděláme prostě tady ten stolek s tímhle s tím, protože momentálně ta látková varianta, jak na tom furtíme, tak je to úplně zaprasený a strašně to sere. Tady se mi renderuje Final Fantasy video na dnešní večer. Hnedka vedle čekají Final Fantasy postavičky, až nějak srovnám tuhle z tu polici, že tam nějak hezky vešly. Tady pro porovnání Sephiroth je fakt největší, ale není to ta 4000, je to ten levnější tady z té série. A pod tím teda čeká pucle na dostavení, musíme takhle schválit, aby nám to neslyšela Yuki. A naproti se tady dělá, nebo dělá, se chystám na přípravu oběda. A tady ty fešandy, já nevím, co se Hanzovi nelíbí. Tady mám sůl, tady mám pepř, jsou to kočíčky a tady mám vedle jejich malou holčičku. Slavnostní poslední, kterou zase Honza schodil na zem, hledal jsme ji. Ale je tu. Se mi strašně líbilo, že každý měl takový trošku jiný styl. A se to díky tomu dalo poznat. A bylo to jednoduchý. Pětistovky jsou jednoduchý. Jsi tak jednoduchý to nebylo. To je jako neto. Oproti třeba tý jo, tsunami jako vlně. To jsme skládali mnohem díl. To je pravda. Ty vole. Ale jako nebylo to úplně jednoduchý. Některé věci nebyly vůbec obvěz. A zase klasické zandávání do krabice. Vždycky to rozpůlíme, doštvrtíme v tomhle případě. Strkám pod to papír, to je naše taktika na to. Vždycky pod to strčím papír, zajedu až do té fáze, kde to má být a pak to jenom nadvedávám, oddělu to od sebe. Vidíte, takhle jsem zajela a pak už jenom jsem použila dvě ruce teda, protože jsem to nemohla zároveň točit. Ale jednu stranu přidržu, druhou to nadvedávám a ono to udělá takhle v pohodě. Čtvrtky. Tak, hezky pěkně. Už jenom přiklopit. Takhle. Dan, dan, dan. Sněží tam jaký skol. Sněží tam. Je to hustý. Bacha na to. Jestli to vypadá trošku jako rejže, nebo možná jako molitan. Ale je to i... Nasekanej, ano, to je to slovo. Nasekanej květák, který budeme používat jako rejži. Na gíčku osmahneme cibuli a mrkev, potom tam dáme květákovou rýži a celý to zalijeme trochu vody a... Co děláš? jsem tam chtěl udělat vstup panenky, ale já jsem si, že to je to. Že to je slánka, no, chtěl tam ty, chtěl tady, ale ti tady panenka, no, tak to musel. No a ještě tam to vlastně přijde česnek a tohle je teda ta rýže. A vedle k tomu si děláme orange chicken, kdy místo škrobu anebo nějakých takových podobných věcí, tak používám kokosovou mouku, takže to bude dost na sladko. A ono to asi bude jedno, vzhledem k tomu, že to budeme potom mít obalovaný a redukovaný v omáčce z pomerančové šťávy a nějaký zázor tam je a česnekový prášek a chili a tak. Cibulka, mrkev, osmahnutá, byl tam přidaný taky narozený česnek na závěr. A teďka tam dáme květák. Tam to taky trošku zasmahnout a pak to zaliju vodou, protože zdar bohužel nemáme. Tohle výsledek. Vypadá to spíš jak nějaká třeba kuskus nebo něco na ten způsob. Maso relativně OK, chcete vyzkoušet ještě v klasickém receptu, protože mi to je takový suchý docela. Ale jinak, ok, aspoň je to nějaká změna. Už nám to trošku leze krkem, teda aspoň je. Ok, tak tebě ne, se to celý těchka zamlžilo. Co? Jsem měkká. Asi jo, asi mám ráda různorodost víc než ty. Já tu kočku trefím, jo. Myslíš, že tohle je místo na spaní? Myslíš, že tohle je místo na spaní? Chceš mi to úplně přehrát, ten počítač? Pojď dolů. Kiska je úplně uchvácená zpěvem kákáčka. Každopádně... jsem asi dohrála Animal Crossing. New Horizon, samozřejmě, že to ještě pokračuje tam toho hromadek dělání, ale... možný, že jako příběhová část byla považována za dokončenou. Thank you so much. Jej. To je v podstatě jako první dohraná hra v roku 2021. A ještě to se to tak jako počítá tak jako napůl, protože to je taková nekonečná hra.
Tada. Mám trošku bordel. Kde se chystá oběd. A vedle se cvičí. Dělám teda brambory, které jsou takhle pokrájený na plátečky, ale není to dokonce. Takže tam vzniká mezera, já se teďka snažím tam nacpat díčko a petrželku. Dám to ještě zapíc. V troubě už jsou dvě krutí stehna, které tam teďka nevidíte. A venku naprostý kentus počasí. Tak jako něco tak hnusného už dlouho nebylo. Takže dnešní volný den trávíme hezky vevnitř. Jsme měli takovou menší snídaní, v podstatě jenom dojíždění zbytků ze včerejška. Takže oběd pořádný krutí stehno, brambory, oni se toho říká nějaký hazelback, nevím, něco takového, nevím. Tamhle to je rajčata s kurčičkou s asijským vinaigretem. A tohle je v podstatě rajčatový protlak, česnek, olivový olej troška a petrželka. Prá to náramně barevně. Poprvé zkoušíme hrát Kingdom Hearts Talisman. Tak a na půl máme tady Dream Team a Goofyho. Dream Team a Goofyho. Já jsem taky Dream Team. Ty jsi mohl být Dream Team, ale rozhodl jsi se, že půjdeš radši do... Já hraju za Riku. Takhle ty postavičky vypadají ještě nenabarvený, ale máme v plánu je barvit, až se to trošku naučíme, aby jsme je neposrali. Tak máme na to celý vybavení, že jo? Je to strašně hezky barevný, ale ty pravidla jsou taky zmatený zatím. Vypadá to jednoduše, ale je to takový jako jednoduše zvláštní. Uvidíme. Hrajeme to 5 minut. A všichni už jsou skoro mrtví. Vyrazili jsme na procházku, protože je naprosto nádherný nedělní den. A tady jsme našli moje terakotovýho vojáka. Jdem to. Tady nahoru. Mám skoro, jsem si teďka měla boty. A tak tady je vysí, tady je sucho, že jo? Není tady nějaký... A chceš tady tady? OK, tak social distancing. Ne. A to vypadá dobře, koukej. Hej, i kytičky už rostou, koukej na to. Oh, to je boží. A tady je cesta. Co to je za kytičky? Růžová. Tak počkej, správně, já vykoučím tu apku. OK. Úplně je cedit jaro ve vzduchu, i když je teda konec ledna. My tady řešíme pro a proti koupě nového telefonu. Strašně důležité téma. A jsem překladěná spíš k variantě. Jo, i když ten starý mám jenom necelý 3 roky. Ale nějak asi toužím po tom na Samsungu. Uvidíme. Dneska je poslední den Whole30, který držíme v tom nejpřísnějším režimu, teda aspoň jsme se snažili to dodržovat. On zase vrcmi, že jsme určitě něco sežrali, no samozřejmě jsme určitě něco sežrali blbě, ale snažili jsme se, co nám svědomí a vědomí dopovolilo. Každopádně ono to vypadá docela dost podobně jako do teďka, to jídlo. Docela jsme si navykli na bio věci. Některý opravdu třeba teďka momentálně jabka jsou pěkně hnusný v obchodech, ale tady ty bio jsou dobrý. A tady to vyzkoušíme, jestli lidlovský mandarinky s týstečkama jsou stejný, jako si se kupují na košíku, protože jsou asi o 20 levnější, což by bylo cool. Ale co jsme narazili až úplně v podstatě na konci toho režimu, co jsme se snažili, kdy jsme vlastně nemohli mít žádný šunky, slaniny, nic, protože všude je přidaný cukr. I když se třeba zbavíte, i když nějaký ty biokvality, tak se to, když se toho zbavíte, tak tam jsou nějaký konzervanty a podobně. Ale v Lidlu mají normálně tady tu Peacock Pure variantu, kde to nemá, normálně šunka nemá cukr. Řekl byste tomu, že šunka nemá cukr tady v té lidovské variantě. Mají tam ještě pršuto a mají tam ještě anglickou slaninu. Týhle z té pure variantě bez žádných sraček a v podstatě to, co můžeme i na tom Whole30. Je škoda, že jsme to přišli takhle na konci, ale nevadí. Tak jeli jsme na tom poslední v podstatě 3 dny, 4, že jsme to zjistili a zároveň ještě nás čeká fáze opětovného zavádění asi dalších 15 dnů, cca 14 dní, než zase všechno otestujeme, co nám teda co způsobuje. Ale co je teda novýho na tomhle z tom nákupu je? Bacha, mléčný výrobek, jo. Ten budeme zkoušet, ale až jako později, on vydrží, mě se jenom líbil, že vypadá jak dorníček. Ale máme tady zástupce cukrů, tady. Musíme totiž zítra vyzkoušet v prvé řadě, jak reagujeme na cukr. Cukr se má zkoušet jako první z těch věcí, že prostě dáme si trošku nějakého cukru v průběhu dne a pak další 3 dny v podstatě sledujete, co to s vámi udělalo. Takže zítra jsme si vybrali oříšky s cukrem a s medem
a vypadají strašně cukrově. Kečupa, který taky bychom normálně nemohli, protože tam je cukr. A my neříkáme, že už nikdy nebudeme jako jíst cukr a tady ty věci, jo. To je prostě jenom chceme zjistit, co a jak to dělá. A myslím si, že i kdyby mi cukr udělal, že mi naskočí 50 beděrů, tak si myslím, že si ho úplně nezbavím. Tady to jsme si chtěli vyzkoušet, že to je jako bio, organic a že to v podstatě i splňuje ty všechny podmínky Whole30, ale nedoporučuju to. Teda aspoň ne v té kokosové variantě, která chutná, jako kdybyste si ublinkli do pusy. Bohužel, tentokrát balení bylo jenom dvě houby, tak to bude takový jako jenom dva poloviční bulgury a dva nějaký karboše. Rajčátka, avokádo už připravený a jdu využívat své nové pánve, kterou Honza nesnáší. To je pravda, že nesnáší. Nevíte všemu, co vám říká. Nesnáší. Kočka. Nesnáší. Jo, je růžová, hnusná, ale miluji. Je zlatá. Umíš barvy? Jo, je zlatá. Huhuhu. Portobello, na tom je salátek, mix salátů. Na tom je avokádo s česnekem, chili, sůl. Na tom rajčátka šery, úplně sladoučký, výborňoučký. Na tom maso, je to mix hovězí mletý. Na to jsem dala tu romanesco paprikovou omáčku, kterou tady ještě máme. A na vrchol ještě červenou cibulku. K tomu nová série Snowpiercera. Tudum. Se na to zvedává, bude tam Sean Bean. Hohoho. A ti většinou umírají. Jako po měsíci si můžeme dát kafe. A my nemáme žádný cukr, aby jsme to otestovali. Takže používám vanilkový cukr. To je jediný cukr, co tady v domácnosti momentálně je. OK, musím konstatovat, že v tomhle stavu je to kafe nechutná. Nevím, jestli to zachrání mlíko, anebo klasický cukr, jestli ten vanilkový je fakt nápad. Ale to je strašně divný. Dneska se dáme trochu české kinematografie a vlastníky. Jako přátelé, já teďka snídám a uvědomila jsem si, že jsem nezaznamenala tuhle tu božskou snídaní, kterou jsem nachystala. A dneska musíme zase dodržovat pravidla Whole30, což znamená, že tady je jablíčko, který je naprosto boží, tvrdý, sladoučký. Potom je tam mix salátu na spodu, na tom je uzený losos, který nemá v sobě nic zlýho. To je jablíčko a pekanový ořechy. Nic zlýho. Uj, ošklivý cukry. Ne, jako nic, co nemůžeme, takhle jsem to chtěla říct. A dneska musíme pozorovat, co na nás napáchaly ty cukry, co jsme včera měli. Hlavně včerejší večeře, co byly ořechy, hromada ořechů v medu a cukru, tak já myslím, že jestli něco to ovlivní, tak tohle. Ale zatím na stávání jsem to necítila. Syrovou bramboru. Nemůžeš si dát syrovou bramboru. Máme zase oběd večeři. No, už máme emeritní hlas. Co si chceš dát třeba? Nevím, papa utěrku třeba. Takže, dnešní oběd večeře. Se při práci se hodně těžko něco vaří a kuchtí. Každopádně je tohle jste vyčová panenka v různém koření a obalená, mělo to být ve vlašáku, ale máme jenom mandle, takže to jsou nasekané mandle. Jdu to rád zapéct a k tomu udělám šťouchačky. Nejste se do brambory. Jako na dnešní výtvory jsem celkem hrdá. Chutná to strašně dobře. Tady to mi úplně strašně moc chutná a k tomu šťouchačky se salátkem. Na závěr dnešního dne budeme dělat zapečený datle s mandličkou a pršutem. Takový desertíček, protože včera jsme měli ten cukrový test. Dnes nás oba bolí hlava, nevím, jestli to s tím souvisí, ale je to podezřelý. Ty jo, koukněte na toho krasavce. Dělám to na půlky, zabaluju to, pak to dáme ještě zapéct. Tadá! Takhle to je právě teda zabalený. Do toho hodí do trouby a musím to hlídat, až se to nepřipeče, to by byla škoda. Ulala. Jako jo, to je dobrý. A na Silvestra jsme to dělali s anglickou funkou. Lidu. A bylo to lepší. A jako by. A na to by jako se funkou. A jako by. Tak jsem si nakonec udělala radost a přijela jsem si toho nového Samsunga S21 5G. Jenom jsem trošku nervózní, protože se tam něco jako hejbe. Tak to jdu otevřít a budu doufat, že to je všechno v kuse, protože, jako, poslouchejte, jo. Tohle přece není úplně OK, ale je to možný, že to jsou jenom nějaký návody. Jsem si udělala stativ ze svý podkolení jamky a docela to funguje, koukám. Takhle jsem se bavila stylově, stejně barevným nožem. Takže unboxing v živém přenosu. Jedna pečeť. A teda, ono to není úplně živý, ale víte jak. Druhá pečeť. Pojď, baby, pojď. Jo, to tam lítá jenom tohle. Jsem se lekla.
No teďka v těch nových baleních vůbec nejsou chargery, takže to je hodně, hodně malý balení. To je fešák, to je fešák. Jsem se trošku bála, že bude moc velký, ale on je v podstatě identický velikostí s tím předchozím telefonem. Tady je mimochodem taky růžový, ale už je teda jetej, obzvlášť teda ta spodní část, no. Budu to dávat zpátky na cashback. Obal by měl dorazit zítra, takže do té doby se budu o něj strašně bát. Oho, to vypadá hezky takhle jak semaforek. Já nechci úplně vysundovat ten obal, protože se bojím, že bych ještě víc narušila to sklíčko tady dole. Barva je to teda jiná než ta předchozí, tak jsem to nakonec kvůli sence musela vytáhnout, takže tady ten opatlanější, to je můj starý telefon, tady navíc ještě tam je vidět ten menší pavouk, tady to je fakt jako taková spíš metalická rose gold, tady to je pastelka. Jinak v tom obalu opravdu jenom rychlej startovací manuál, to udělátko, který zastrkáváte, aby se mohli vytáhnout SIM kartu a je tam ještě kabel teda na nabíjení, ale ne celá ta nabíječka. Nekoukejte. Dneska se toho upřímně moc nedělo. Ještě furt tak nějak dojíždíme toho 30, protože se zařazují ty potraviny zpátky a testuje se co a jak. Takže jsme se ještě nedostali pořádně k něčemu dalšímu a dneska jsem v podstatě dávala dokupy, třeba včera v noci, ale furt to bylo po půlnoci, takže vlastně dneska jsem dávala dokupy ten telefon. Zjistila jsem, jako líbí se mi strašně, hlavně se mi líbí moje nová obrazovka. Jo, vy už ji vidíte. Jo, moje nová obrazovka je fakt krásná. Ještě jsem ho pořádně neotestovala. Bojím se s ním fungovat, protože ještě na něj nemám obal. Ten mi ještě nedorazil, Juki, přestaň tady to. Přestaň na mě skákat. Nedorazil mi ještě obal, takže se bojím s ním něco provést. Teď by měl snad už být zásilkovně, tak se ho potom vyzvednu a pak už to bude lepší. A mělo by být i krásně, dneska bylo naprosto hnusně, jenom pršelo, hnusně bylo. A zítra by mělo být právě úplně nebedudy počasí, 9 stupňů, sluníčko celý den. Takže se vydáme na prochajdu, snad to jde teda. A vyzkouším, otestuju, jak to fotí venku. Teď jsem zatím fotila jenom jako nějaký selfie nebo testování, kočku samozřejmě, první fotka. A tak, takže já z toho nebyla vůbec nadšená. No, nebyla vůbec z toho nadšená. No, takže jsem zvědavá, já jsem celá rozmazaná, koukala jsem teďka streamovala The Last Campfire. Je to dost makačka na můj mozek, evidentně na můj mozeček, ale baví mě to i tak. Myslela jsem si původně, že budu točit třeba i videa na ten foťák, ale ještě nevím, ještě uvidím, já přece jenom furt mám ráda tady ten foťák a tam se koukám takovým divným směrem do té kamery. Měla by se naučit koukat takové do té čočky, ale je to taky zvláštní, ještě uvidím, jestli mi to půjde vlogovat s foťákem. Hlavně se bojím, že bych se ještě jako nějak, že by mi vypadnul z ruky tady to, když spadne, to už to vyřešilo takových věcí, takže to snad i přežije. Ještě nejsem úplně unavená, takže žádný spání se ještě nekoná, ale upřímně nevím, do čeho by si postavila, že nějaký čtení bych mohla, nebo tak něco, no uvidíme. Uvidíme, že Juki. No jo, prdelko moje. Jsi na mě přišla schrupnout? Sakra, dneska jsem to trošku přetáhla. Ale... Tak se spí. Tamhle styl. Jsem ti nechtěla spodit zlata. Dobrá kočka sívejna. To modrý světlo je taky trošku strašidelný. Každopádně dneska jsem se stavila v X-Zonu vyzvednout si Little Nightmares, což znamená, že zítra na páteční hororový stream bude konečně něco jiného než Residenty. Na což se těším. A jestli se mnou v podstatě 40 dnů Hothart něco dělá, tak to, že už začínám být fakt otrávená z vaření. Dneska jsme se naordinovali společný povinný čas. Co se tomu směješ? Že to je pravda. Nelžu. Je 10:30. Koukněte se mimochodem, jaký mám krásný pozadí na hodinkách. S leštičkou. Když jako barevně se mi tolik nehodí, ale aspoň něco jiného. Každopádně tohle to má jenom 360 kousků, takže si myslím, že bychom to měli ještě dneska dát. Challenge. A to bylo hustý, kdyby to působilo jako opravdu takhle vyřízení. To bylo hezký. Že jo. Uvnitř byl plakát, takže vlastně můžeme stavět podle dvou obrázků. Jednoho toho hlavního a jednoho toho plakátového. A ty kostky opravdu vypadá jako vitrína, což bude cool. Bude strašně cool. Postavit. Vitrína. No jako mozaiková, tady ta vitrína. Já nic vykráš. To jsem chtěla říct, no. Já jsem nám odstartovala čas na Instagramu, lásko, tak už to otevři. Odstartovala čas na Instagramu, co to znamená? No, jak dlouho to budeme stavět? A tak, jak bude někdo koukat online, no? Ne, ale musíme to stihnout ještě dneska. Rozhodli jsme se změnit hudbu, aby to bylo víc tematický, to je to slovo. Já dneska už nemám žádný toho. Žádnou slovní zásobu.
Já vím, co chci říct, ale vůbec nevím žádný co. Jako... Hele, já jsem našla rok. Hele, já jsem spojil dva ty. Mě nevím, byl spojený. Hodina a půl. Ale bylo to docela makačka, oproti tomu, co jsme si mysleli. Z 360 nebylo to zase tak lehký. A je to krásný. A co mi to líbí. Tady to je cool, že to je stejně velký. Musíte to můžete vystavit jako plakát, anebo jako pucle. Ale problém je, že jsme zjistili, že je 5 kusů tady toho, tady té série. Takže asi budu se dokoupit. Teď jíš tam. To vypadlo. Takových skvělých nových her máš. A co děláš? Hraješ? Co to je vůbec? Hlavně, že jsem ti pořídila Star Wars. Lodičky. Co ti líbilo? Jo, určitě. Dneska je optimální den navštívit severní pól Prahy. Venku asi minus 12 stupňů, nevím jak dlouho vydržíme mít ruku venku a natáčet. Každopádně jsme se rozhodli, že v únoru bychom rádi navštívili veškerý vyznačený póly Prahy. Severní, jižní, východní, západní, ne v tomhle tom pořadí vyloženě. A začínáme severem. Jsme už za Čakovicema, nevím teďka, co jsme prošli teďka za další takovou zvláštní část Prahy. Což už upřímně bych nepovažoval za Prahu, ale evidentně to ještě spadá pod Prahu, takže jsme prošli tady nějakýma úplně neznámýma místama, v životě jsme tady nebyli a chystáme se chystáme se teda na severní pól. Měli bychom tam být každou chvíli, do 15 minut bychom měli dorazit. Já nemůžu ani artikulovat, já úplně zmrzlou pusu. Zima. Je ti zima zlata? Trošku. Máš šnudli v nosu. Nemám, co ne. Nemám. Krásný sluníčkový den všem. Jsme tady promrzlí, ale dorazili jsme na severní pól Prahy. Hustý. Náš první pól. Zapadá slunko už pomalu. Nikde nikdo. Jenom jsou jim běžkaři, co jsme potkali. Ty, já fakt nemůžu mluvit, já nemůžu otvírat a zavírat pusu. Tak my jdeme po tamhle z té straně, kde je pole a půl metru sněhu, aby jsme pak zjistili, že na druhé straně je v podstatě chodníček, kterým se taky dá jít. Šla po něm nějaká paní. A mne... Spínušku. Ne. Něči. Ani nevíte, jak jsem nadšená z toho, že poprvé po měsíci a půl nevařím jídlo. Objednávka indická. Musím uznat, že ten mobil dělá úplně skvělý fotky v noci, protože tohle je jediný momentálně osvěcení. Jinak je tady v podstatě přítmý. Tenhle ten foťák je teda hodně světelný, takže takhle vypadá to dost osvětleně. Tady ta oblast postele. Já jsem chtěla fotit, jak Juki se spí na Honzovi. A já vám ukážu, jak to vypadá na tom mobilu, ta fotka. Musíte to teda trošku držet chvilku, ale jako kvalita v tom světelném prostředí naprosto boží. A jsou 3 hodiny, takže na čase jít spát. Ty vole, to jsem zase přehnala. To je událost. Po měsíci a půl máme housky. Nebo celkově pečivo. Takže to stačí. Až ty jednu housku pořádně obalenou. Já teda nerada dávám věci do housky. Já jsem ten typ, co dává všeho nahoru. I na rohlíky, i na housky. Jutiska. Máme návštěvu, co? Mám rybu. Ne, a rybu. Kde se, kde hrajou? Ty jo, zlato, ale když to máš ručesej, jinak to máš vážně už strašně dlouhý. Strašně. Jukísko? Jukíse, jdeme ven? Na, pojď, tady uplatím. Tady nahoře. Koukej. Pojď, jsme na procházce. Jdeme tě venči do sněhu. Měla bys mít ráda sníh, jako si vyšla. Co? Dobrý? To není něco nečí, já. Co pak? Není to příjemný? Sníček na tlapky? Zruše, co? To má to takový paráno.
Využete? No jasný, sakra. Jo, ona se utrká. Tak řekni jim papa, Jukisko. A já myslím, že vlastně se jí to líbí víc než na trávě. Jo, díky, díky, papa. Je to zrušo. Kam jdeš? Paníček odešel. Počkej, Yuki. Jestli prolezeš do toho, tak už tě nikdy nechytnu. Líbí se ti to? Ježiš, sorry. Sorry, to jsem nechtěla. Co se jí to líbí, ale? Koukáš do kolem, zvědavka? No, s tebou mluvím, no. Ani není nějaká extra zima, možná trošičku. A tak to jsme za barákem. Takže za chvilku zase zalezeme. Kam jdeš? Kam jdeš? Průzkumnice? Jak si vždycky oklepe tu nohu. Ale ona tohle dělá, i když třeba chodí v trávě, takže... Jak zametá? Jak zametá? Jukiska, půjdem domů už? Už stačilo, už je ti zima? Jsi si tam udělala místečko? Tak co, Jukisku, jak se ti líbilo venku? On zašel vyprovodit neteř, jede zpátky do Hradce. A já jsem toho využila, dorazil balík, tak jsem ho rychle běžela ještě vyzvednout. Je teda hodně pozabalaný, koukám. Já jsem si totiž objednala tři věci. Vlastně čtyři věci jsem trošku zapomněla ještě na tady to, ale to je taková jako bonusovka. Každopádně jsem si pořídila Hostinu ledu a ohně, což je kuchařka z Game of Thrones. Měli poslední kusy výprodejový ve fantasy obchodě. Je teda celá v češtině a je tam spousta takových jako by reálných receptů až spíš, takže jsem na to zvědavá, potřebuju něco z toho vařit. Potřebuju vařit něco jiného než whole tarty, prosím, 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 takže to je tohle z toho. Pak jsem koupila nový talíře. Tak, mám jenom v podstatě dva talíře a dvě hluboké misky, takže jsem se rozhodla, když se mi dělá tyhle talíře, že je nutně potřebujeme doma. Tohle je nějaký matcha nápoj, matcha čaj. Jako barva je trošku bahníková, ale matcha s příchutí višně, věřím, že mi to bude chutnat. Poslední věc, poslední kusy měli, to mě startuje nákupní horečku. To je teda karetní hra pro 2 až 6 hráčů, pikantní košky. Má to design takových těch korejských malůvek. Jinak když je dneska ten Valentín, tak jsem si říkala, že si vezmu náušnice srdíčkový, ale už teďka normálně cítím jejich tíhu, jak nejsem teďka už zvyklá vůbec nosit náušnice, protože mi strašně překáže, když nosím roušky, když nosím roušku, tak se mi tam zadělají. Každopádně já se to teďka oblíc a venku sice je minus asi 12, minus 14, to je jedno, ale je nádherný sluneční počasí. Já vyrazím, dokud je ještě krásně, co stihneme projít a pak se vrátíme domů a nějak to slavíme. Ty jo, tak změna plánu. Na chodbě je strašný kouř, jako kdyby někdo buď spál strašně, ale spál oběd. A nebo jestli v nějakém bytě hoří, trošku se bojím odejít z té domácnosti, jestli náhodou někdo prostě neusnul nebo nenechal někde něco a odešel pryč, jestli se tady náhodou něco nepřihodí. Takže já počkám, až dorazí Honza. Nechci se mi klepat na sousedy, protože jedni se zrovna strašlivým způsobem hádají. Fakt jako, že zprostý slova tam lítají, nesnáším tě, hezký Valentín určitě, no každopádně. Já chvilku počkám, až dorazí domů Honza. Podívá se, jestli opravdu se to ještě zhorší nebo ne, jestli tady někde hoří, nebo jestli opravdu jenom fakt někdo připál nehorázně oběd. A pak se projdeme jenom tady po okolí hold nakonec, no. To nám moc neznělo, jako dát vědět, co. Hvězda smrti. Jsou taky jakoby menší, něco mezi tím naším velkým trýřem a tím malým desertním. Je to velikostní mezi. Join the dark side. Tady ten je hezký. Stormtrooper. Stormtrooper, jak jsem to řekla. Stormtrooper. Stormtrooper. To jsem nějak, jak takhle jsem to řekla, Mr. že? Mr. Proper. Žijí kisko. Hezký talíře. On se zase nelíbí, tyhle. Tady se nic nelíbí tomu klukovi. Protože to jsou úplně obyčejný talíře levný, tyhle bílý. Tady jsou jenom potisklý něčím, tyhle. Já si, co by se mi na to mělo líbit, pás. Ten Stormtrooper. Stormtrooper. Ten Stormtrooper. Tohle je náš program na Valentína. Je to teda kupovaný, není to dělaný, jo, abyste si nemysleli, ale to aranžmá jsem tady udělala, splácala ze všeho, co tady máme po ruce. Tohle je ten ubrus, co jsem kupovala. Trošku jsem ho teda musela složit, aby se vešel tak nějak optimálně na kočičí bednu, kterou teďka používáme místo stolku poprvé, ale není to asi úplně špatný nápad. K tomu
si dáme tu maču s příchutí višně. Naprosto výborná záležitost. Dr. Pepper, protože jsem měla chuť na nějakou prasárničku a miluju Dr. Peppera. Sushi, to je jasný, tady máme nějaký makirolky, nějaký nigiri, nějaký krevetový jsme ještě dopořídili a Kalifornie. Tady zázvor a wasabi a ještě jakože desert tamhle. Vypadá to cool a budeme koukat na nějaký anime nebo něco podobného. A na doporučení Jacka si dáme gance, že ho brzo prej smažou z Netflixu. Zvednul foťák. Tak snad to není předzvěst ničeho. Snad ne.